brodit se potoky, zdolávat bažiny. Vdejme se tou pradávnou cestou člověka, který, když osidloval zemi, postupoval proti toku řek. Začneme u soutoku, kde řeka ztrácí své jméno a zaniká. A vystoupíme až tam, kde se řeka rodí. Pojďte s námi k místům, která byla odpradávna opatrována a uctívána. A podívejme se, jaká jsou dnes. Pojďte s námi zpět k pramenům. Přechází na svět a nemá viny. Zvolna se rozlévá do krajiny. Matku je mu zem, po které zvolna stéká. Rodí se jako pramen a umírá jak řeka. Matku je mu zem, po které zvolna stéká. Rodí se jako pramen a umírá jak řeka. Půjdem zpět k pramenům. Půjdem zpět k pramenům. K vodě a kamenu, k vodě a kamenu, zpět k pramenu. Dobrý den, vítám vás na dalším putování za neznámými prameny našich známých řek. Začínáme jako vždycky u soutoku a odtud půjdeme opět proti proudu, vzhůru až k pramenům. Soutok, který vidíte, prakticky nemůžete znát. Byl celá léta nepřístupný a ani dnes není jednoduché se k němu dostat. Je to velmi odlehlé a velmi pusté místo. Řeka nalevo je Morava a řeka napravo je Dyje. Oběma řekami vede státní hranice. Moravou československá, Dyjí českorakouská. Nejlepší místo, jak se sem dostat, nebo v našem případě, jak jej natočit, je z rakouské strany od vesnice Hohenau, která je od Břeclavy vzdálena tak něco přes půl hodiny cesty autem. Ale sem je to dobré 2 kilometry poměrně ostré chůze. Uvidíte tady takovou zapomenutou lužní krajinu, plnou komárů. A pokud se sem vydáte, přeju vám hodně štěstí. To za mnou je nejstarší národní přírodní rezervace. Jmenuje se Soutok a za přírodní rezervaci byla vyhlášena už v roce 1948. Takže odtud, z tohoto zajímavého místa, vyrazíme zase vzhůru k dalším pramenům. Na cestě proti proudu Dyje mineme Lednicko-Valtický areál. Jehož jezera a kanály jsou napájeny vodou Dyje. Rod Lichtenštejnů tady za staletí nechal vytvořit unikátní kulturní krajinu, která je od roku 1996 pod ochranou UNESCO. Za vsí Nové Mlýny začínají nekonečná jezera novomlýnských přehradních nádrží. Na takové velké vodní dílo může existovat spousta různých názorů, ale jeden je nepopiratelný. Že by nevzniklo, kdyby nebylo těch malých, ještě menších a nejmenších pramenů a pramínků. A ty my hledáme. To, co před sebou vidíte, nemá na našem území obdoby. Celý tento komplex postupně vznikal v letech 1975 až 1988, tedy 13 let. Vzbudil nadšení i odpor. Změnil krajinu a život v ní. A změnil také soutok Dyje a jejího dalšího přítoku Svratky. Tak to je poprvé během našeho putování, kdy jsem přišel k soutoku, který není vidět. Na mapě stabilního katastru můžete vidět soutok Dyje a Svratky, jak vypadal okolo roku 1840. Dnes je všechno jinak. Vybudováním novomlýnských nádrží zmizel dolní tok Svratky pod hladinou vzedmuté Dyje a přehradní jezero dosáhlo až k soutoku Svratky s řekou Jihlavou. Najednou jsem se ocitl v ráji ticha.
A v ráji rybářů je to jenom kousek od vsi Ivaň. Tady je soutok řeky Svratky a Jihlavy. Na mapě stabilního katastru vidíte soutok Jihlavy a Svratky před 200 lety. Jméno Svratka patří k nejstarším hydronymům a názory na jeho původ se různí. Jedni ho pokládají za slovo slovanského původu odvozené odvort, vrátit, čili vracející se, meandrující voda. Pravděpodobnější se však zdá odvození od germánského svarta, černá voda. Z něho mohlo přesmičkou vzniknout Svratka či Švarcava, jméno, které pro Svratku používal Petr Bezruč. A dnes bych rád řeku Svratku připomněl jiným umělcem. Na břehu řeky Svratky kvete rozrazil. Na břehu řeky Svratky roste nízká tráva. Rád chodil jsem tam denně, koupal se a snil. Na břehu řeky Svratky kvete rozrazil. A voda je tu těžká, chladná, kalná, tmavá. Pokud jste z mé takzvané recitace poznali Vítězslava Nezvala, tak jsem rád. Takže nyní vzhůru k pramenům této kouzelné řeky Svratky. První, na co narazíme, je Brněnské moře, Kníničská přehrada. Její hráz je vysoká 34 metry a dlouhá 120 metrů a byla dokončena na samém začátku druhé světové války v roce 1940. Mineme hrad Veveří a Veverskou Bytýšku a postupujeme dál proti proudu. Z přehradního jezera je opět řeka. Za Tišňovem se k řece přidá železnice a potvrdí tak naše poznání, že údolí řeky je od věků nejlepším dopravním koridorem. Kousek od středověké dominanty hradu Pernštejna se na řece Svratce vyjímá novodobá dominanta naší doby. Mohutná, 76 metrů vysoká a 390 metrů dlouhá betonová hráz Výrské přehrady z roku 1958. V kraji pod Žákovou horou a Devíti skalami je plno pramenů našich známých řek. Postupujeme-li od jihu, narazíme pod Žďárem nad Sázavou na pramen Oslavy. Nad Žďárem pak najdeme prameny Doubravy, Chrudimky, Sázavy a konečně i Kýžené Svratky. Za pramen řeky Svratky se tradičně označuje tato studánka. Říká se jí Stříbrná studánka. Pověst vypráví, že za ní je vchod do města plného zlaťáků. Kdysi prý tu nějaký chlapec šel pro vodu, zabloudil a vrátil se s kuželem ze zlata. Ovšem, hydrogeologická pravda je úplně jiná. Já vám to přečtu. Za pramen řeky Svratky je v terénu sice označena tzv. Stříbrná studánka, pramenící z ortorul a migmatitu svrateckého krystalinika v mělké pramení kotlince ve stejnojmenné místní trati na západojižních svazích bezejmenné koty 776 metrů nad mořem. Oficiální mapové podklady však za pramen Svratky považují nepodchycený, pravděpodobně tektonicky podmíněný vývěr z biotitických pararul pestré skupiny strážeckého Moldanubika v nadmořské výšce 760 metrů nad mořem v erozní rýze pod asfaltovou lesní silničkou na jižních svazích bezejmenné koty 778 metrů nad mořem. Tak nic, ať pověst ustoupí vědecké pravdě. My se tady rozloučíme naším tradičním způsobem. Já zde nechám hrníček. Podíváme se do erozní rýhy pod silničkou na jižní straně. Tak toto je tedy vědecká pravda o pramení řeky Svratky. Není tak pohledná jako Stříbrná studánka, ale taky má cosi do sebe. Minimálně ten zážitek z objevování. Tak toto je skutečný pravý pramen řeky Svratky. Není označen, takže to udělám já.
Není to tady nějaké zvláštní místo, je takové, aspoň mně to tak připadá, bizarní. Není tak pěkné jako u Stříbrné studánky. A myslím si, že asi nebude poutním nebo turistickým místem. Nicméně rozloučím se symbolicky s pramenem krásné řeky Svratky, tolikrát zmiňované v dílech našich básníků. Přichází na svět a nemá viny, zvolna se rozlévá do krajiny. Matkou je mu zem, po které zvolna stéká. Rodí se jako pramen a umírá jak řeka. Jsme zase nad Novomlýnskými nádržemi. I když se to nezdá, stále postupujeme proti proudu Dyje, která se opět zvolna stává řekou. A je tu další soutok, kde posledním větším přítokem do řeky Dyje je Jevišovka. Pochopitelně to je ta menší řeka. Člověk si tím rychlým střídáním pramene a soutoku uvědomí, jak rozdílná je atmosféra pramene a soutoku. Obzvlášť tady, na jižní Moravě, v těchto pohodlných, měkkých křivkách Podyjí. Jiné světlo, jiná obloha, jiné obzory. Tady si člověk uvědomí to naléhavé a zvláštní ticho soutoku. Ale už dost mudrování a vzhůru zpět k pramenům. Cestou proti proudu té mírné řeky Jevišovky narazíme na dvě malé a protikladné přehradní nádrže. První jsou Vírovice, se zemní hrází vysokou 15 a dlouhou 228 metrů, z roku 1979. Druhá přehrada, Jevišovice, je vůbec nejstarší přehradní hráz na Moravě. Kamenná hráz je 25 metrů vysoká a 122 metry dlouhá. Za Moravskými Budějovicemi už se řeka ztrácí a pramen musíme dohledat pěšky. Jeden, dva, tři poslední kroky a jsem u pramene řeky Jevišovky. No u pramene spíše prameniště. Je to tady takové malé jezírko na pokraji lesa. V celku zapomenuté místo, ale pramen zapomenut není. Je to zásluhou lidí z povodí Moravy, kteří sem v roce 1995 umístili tento kámen. Takže přijměte naše poděkování a zároveň pozdravení a budeme pospíchat dál. Celý život člověk někam pospíchá. Kam, že? Ale já teď vím, kam pospíchám. K pramenu řeky Dyje. Takže vzhůru k pramenům. Půjdem zpět pramenům, půjdem zpět pramenům, k vodě a kamenům, k vodě a kamenům, k vodě a kamenům, zpět pramenům. Od Jevišovky se stává Dyje na chvíli hraniční řekou. A pak se znovu vrací na naše území. To, co nám nabízí za Znojmem, je evropský unikát. Tady jsou všechna slova slabá a nezbývá, než se spolehnout na hudbu. Celé toto území bylo do roku 1989 nepřístupné. Od roku 1991 je Národním parkem Podyjí. 63 kilometrů čtverečních romantiky a krásy. Za tímto územím se tyčí 59 metrů vysoká a 292 metry dlouhá hráz Vranovské přehrady z roku 1935. Pak Dyje, řeka jejíž jméno patří k nejstarším jménům u nás, mizí v Rakousku. Tady pod hrabem Ráb se stékají dvě řeky a obě se jmenují Dyje. Tady to je rakouská Dyje a tady za mnou to je moravská Dyje. Soutok, jak vidíte, je velice pěkný. A my se vydáme k pramenům
té kratší řeky, to jest Moravské Dyje, pouhých 68 kilometrů. Na našem území je Moravská Dyje hodně zapomenutá řeka. Leží na ní město Dačice, obloukem se vyhne Telči, za kterou severovýchodně nedaleko za vsí s nádherným jménem Panenská Rozsička pramení. Tak to vypadal pramen Moravské Dyje a jeho okolí v březnu. A tak to v květnu roku 2004. Pramen Moravské Dyje je neobyčejně útěšné místo a patří spolu s pramenem Radbůzy a Křinice k našim nejkrásnějším pramenům. Tak to je skutečný pramen Moravské Dyje. Naše pozdravení a zároveň rozloučení, protože se vydáme hledat pramen Rakouské Dyje. Od hradu Rábs musíme proti proudu Rakouské Dyje ujít ještě 75 kilometrů. Pramen Rakouské Dyje je pak na kopci za vsí Švíders. Tak jsem opět v Rakousku, nedaleko městečka Švajgers. Tady kolem mě je takový velikánský rozsáhlý areál, rekreační, turistický, s mnoha zastávkami, značkami. A tady mají rakouští přátelé označen pramen své Rakouské Dyje. Vidíte, se s německou a rakouskou pečlivostí od roku 1973 označují, že tady pramení jejíž řeka Dyje. Takže tady u pramene Rakouské Dyje necháme pozdrav od Dyje Moravské. Naše řeky jsou a vždycky byly součástí Evropy. Naše říční síť je součástí evropské říční sítě. Jen ta naše vnímavost a smysl pro detail nám k dokonalému evropanství ještě schází. Snažíme se tímto cyklem, touto cestou zpět k pramenům, najít své kořeny, probudit svou vnímavost. Známe všemožné země světa, známe kde jaké prameny cizích řek a přitom prameny našich řek nám zůstávají neznámé. Hledáme je uprostřed vlastní země, v srdci Evropy, jako v nějaké neobydlené pustině. Tak čistou mysl a neskalený pramen. Vcházíme na svět a jsme bez viny. Nejdřív jsme lidé, pak kus krajiny. Matkou je nám zem, co do nás zvolna vtéká. Rodíme se jak pramen a umíráme jak řeka. Matkou je nám zem, co do nás zvolna vtéká. Rodíme se jak pramen a umíráme jak řeka. Půjdem zpět pramenům. Půjdem zpět k pramenům. Vodě a kamenu, k vodě a kamenu, k vodě a kamenu, zpět pramenu. Půjdem zpět pramenu. A kamenům, k vodě a kamenům, zpět k pramenům, zpět k pramenům.